Jakého druhu? Můj šéf poslal dopisy jedné osobě zde na ostrově a ty dopisy nedošly. A co je nejhorší, mám podezření, že je ze zlý vůle zadržela vaše kulturní referentka. Skutečně? Pokud jde o mě, klidně bych tomu věřil. Už několikrát jsem jí upozornil, že pracuje laxně a bez zájmu. Ale takovýhle prohřešek. A vy byste s tím něco udělat nemohl? Je mi líto. Sám jistě uznáte, že něco takového se velmi obtížně dokazuje. Jedině snad chytit i příčinu. Říkáte příčinu? To je dobrý nápad. Moc děkuju a nashledanou. Tak šéfe, měl bych určitý plán. Už vím, proč Mucovová ty dopisy schovává. Ano, a proč? Jde jí o vás. Zamilovala se do vás stejně jako vy do krupiérky. To je absurdní. Myslíte? Tak sválně, vezměte tušku a papír a pište. Papír vám předám, tušku musíte sválně. Drahá soudružko krupiérko, protože neopětujete můj vzácný cit, nehodlám se již nadále snažit. Mohu vám jen sdělit, že hodlám navázat vztah se soudružkou Mucovovou, která snad bude mít porozumění pro mé city. S úctou, Serjoža Dubov. Tak, teď si ho vemu a uvidíte, co se bude dít. Dobré, čoromoro. Prosím vás, soudru Pankrácové, opatrně. Jestli dostane tenhle dopis moje žena, tak mě rovnou uškrtí. Jen klid, mám to plně pod kontrolou. Takže máme dopis, předáme. Můžete ode mě převzít dopis? Samozřejmě, pane. Adresát je tady na ostrově? Ano. Soudružka Mucovová ho doručí okamžitě, hned ji zavolám. No, na to nebudu asi čekat, no nic. Takže my použijeme postel. Tak, dneska toho bylo právě dost. Z hůru do hajan. Druhý den ráno. Tak už je ráno. Tak, rychle zjistit, jestli je něco novýho. Můžeš si vzít papír? Můžu. Prázdnej list papír. A hele. Fajerským krokem nakráčíme na scénu jako hrdina. Ty můj drahý Serjoško, já věděla, že se nakonec umoudříš. Dej svému covové pusinku. Tak, co jsem říkal, šéfe? Měl jste pravdu. Ty hnusná potvoro, okamžitě mi vrať dopisy, které jsem psal soudružce krupiérce a které si zákeřně zadržovala. Tak on to byl podvod. No to si nenechám líbit. Já ti ukážu. Určitě se najde někdo, koho budou zajímat. Soudružko Mucovová, pojďme se dohodnout jako rozumní lidé. Vy máte ty dopisy a jistě s nima můžete tady soudruha Dubova vydírat. Možná mu způsobíte nějaké potíže, ale pro vás to bude profesionální konec. Kdo by chtěl pracovat s ženou, která udává, totiž udává svýho nadřízenýho, abych byl přesnej. To se můžeš spolehnout, ty kruto. Už by ti nedali práci ani u krmičů krav. Klid, soudruhu, vyhrožování není na místě. Soudružka nám ráda dá ty dopisy sama. A aby jí to nebylo líto, dáme jí nějaký peníze. Soudružka si koupí něco hezkého na sebe a na celou tu trapnou aféru zapomeneme. No, proč ne? Nepřátelit si tady Serjožu by nebylo taktické. Tak kolik? Viděl bych to na $100. Dopisů je 10. $100 za každý. Nehodlám o tom diskutovat. Najdete mě někde tady.
Zatím se mějte. Já se nabídnu do Fedorvu. Vy jste to pěkně vyměl. $1,000, kdybych je vzal. Jak kde? Jste vrcholnej funkcionář. To jsem. Účet mám společně s manželkou. Za co bych jí asi řekl, že jsem utratil takovou fůru peněz. Snad máte nějaký kapesný, ne? To samozřejmě mám. Ale snad si nemyslíte, že je to $1,000. No, co se dá dělat? Já snad něco seženu a pak zkusím třeba hazard. Snad to vyjde. To se mi nezdá. Jestli máte lepší nápad, tak jsem s ním. Jinak to uděláme po mým. Od kdy se mnou mluvíte tímhle tónem? Od té doby, co jsem jednou nohou váš náměstek. Tohle byla dobrá drzost. Ale to je přece ta skřínka, co mi za ní spadly vyhraný žetóny. Kdybych ji posunul, tak to nepůjde. Je přišroubovaná, asi vědí proč. Takovou hezkou skřínku by určitě chtěl každý, že jo? Domů. Tak, a žetóny jsou moje. Teď vzhůru do kasína. Dáme do skleničky. Až se mi nebude chtít spát, tohle bude to pravé. To pravé otechové. Dáme do kasína tady. Dobrý den. Dobrý den, soudruhu. Nechcete si zahrát? Ne, díky, slečno. Já u sebe nemám moc peněz. To víte, jsem tu jen služebně. Rozumím. To se nedá nic dělat. Myslím si správně, že jsou to skořápky? Úplně správně, pane. Trochu to vždycky promíchám a můžeme jít. Sakra, vy jste ale rychlá. Tak, a kde je kulička? Vlevo. Správně, tak vidíte, že to nic není. Opravdu si nechcete zahrát? Ne, ne, nechci. Ale kdo ví, třeba se šéf smiluje a já se večer stavím. Budu se na vás těšit. Našli jsme hromadu žetonů, tak si zahrám skořápky. Tak jsem tady. Rád bych si to zkusil. Sázím. $50. Přijímám, pane. Když uhádnete, vyhrajete dvojnásobek vsazené částky. A jeden. Kde je kulička? Tak to bylo pekelně rychlý, slečno Ulo. Uprostřed. Kde pak? Vpravo. No, neukázalo mi to. Dělat? Já si teď zajdu něco vypít a pak to pořádně rozjedeme. Tak už jsem zpátky, slečno. Jdeme na to. Abych nezapomněl, barman vám posílá občerstvení. To je milé, jste galantní, děkuji. Taky to předej. Pití z kapsy, chuťovka. Zahrajem si. Tak, začneme, slečno? Samozřejmě, promiňte, nějak jsem se zamyslela. Krásná dáma se nemusí omlouvat, když přemýšlí. A víte co? Sázím 500, ať to stojí za to. Výborně, pane, přijímám. Tak jedeme, zamícháme malý trik. A kde je kulička? Vpravo. Skvěle, uhádl jste. To snad není možné, já usnu. Nezlobte se, pane, ale přijděte si k vedlejšímu stolu. Musím se jít omluvit šéfovi a chvilku si odpočinout. Moc se vám omlouvám. Nic se neděje. Nikdo u vedlejšího stolu tady není. Prázdná ruleta. Všude prázdno, jeden zaměstnanec. Tak jo. Tak, tady jsou ty peníze a vzal bych si za ně dopisy. Tady jsou. Stejně by mi nepřinesli štěstí.
Jen jsem si myslela, že bych se mohla odsud dostat. Z toho prokletého ostrova Prominentu. Proč mi to říkáte? Připomínáte mi někoho z mládí. Ale pak odešel a už se nikdy nevrátil. Chvíli jsem si myslela... Ale ne, vždyť už by byl také starší a vy vypadáte jako on před 10 roky. On se vrátí. Jen zachrání profesora Santusova. Pankráci. Musím běžet. Naschledanou. Kdyby to tak dřív, nemuseli jsme třeba platit ty keše. Mohlo to být i za den, Miko. Šéfíku, mám dopisy. Nic novýho pro něj nemám. Mám pro něj? Nic novýho pro něj nemám. No tak, mám pro něj dopisy. Já mu nedám dopisy? Nedám mu dopisy, chci podepsat dokumenty, já jsem idiot. Teď mi to nepodepíše. Co mi to nepodepíše? Teď mi to nepodepíše. Mám dopisy. Ty mu dát nemůžu. Jasně. Dopisy nechce on, dopisy chce někdo jiný. Další vyděračka, krupěrka. Tady jsou ty dopisy. Rovnou jsem jich přinesl všech 10, aby jsme se zbytečně nezdržovali. A kde pak byli? Ale to byste nevěřila. Zadržovala je kulturní referentka Mucovová. Beznadějně se do šéfa zamilovala. Aspoň vidíte, jaký je o něj zájem. Tak mi jedete. Ty můj havajský poklade. Je to je romantické. A radši diskrétně zmizím. Diskrétně fofrem. Tak, teď mi ten trotl může podepsat ty papíry. Teď mi to nepodepíše. Proč mi to nepodepíše? Nic novýho pro ně. Já jsem... Víš něco? Dobrý den. Dobrý den, přejete si? Ne. Tak ještě Mucila? Kdepak, tam už nepůjdu. Ještě by mě mohla poznat a Maler je hotovej. Už mě poznala. Nic. Papíry k podepsání. Kvůli takový blbosti jsem musel čekat? Šiši. Podepiš mi to ty. Tak vidím, že zásilka našla svýho adresáta. Pankrácové, slavíme. Dovol, abych ti představil soudružku Krupiérku. Chtěl jsem říct, to je slečna Hula. My už se tak trochu známe. Jen klid, šéfe. Jak bych asi zjistil, kdo je ten poklad, kdybych se s ní nebavil? Pankrácové, musíš si s námi připít a pak budeme slavit. Nebýt tebe, tak by ta podvoda Mucovová zadržela všechny mé dopisy. A já bych si na dovolené ani miloval, že? Šéfe, jsem rád, že už je s váma rozumná řeč. Teď ale trochu práce. Potřebuju podepsat tyhle papíry. Pankrácové, já slavím. Já nepodepisuji. Pozor, vaše paní. Sakra, kde? Ale to jsou hloupé vtipy. A takový já dělám pořád. Podepište a spavíte se mě. Tak ukáž. Tak, tady to máš a už o tobě nechci tady na Havaji ani slyšet. Uvidíme se v Paříži. Budu se těšit. Naschle. Tak, co jsem potřeboval, jsem vyřídil. Jedu zpátky do Paříže. Santusov čeká. Výborný letadlo. Co jak naklání nepodezeme.
To nebudete mu teďka, takže... můžu i před vězením na to podepsat. Tak vyplníme to tak, aby to vypadalo jako příkaz k propuštění Santusova. Takže... Pankrác, úřad pro patenty a vynálezy. Mám tady příkaz k dočasnému přemístění. Ukažte. Ano, to je v pořádku. Kdy si ho chcete převzít? Ihned. Potřebujeme s něčím pomoct a každá minuta je drahá. Fajn. Tak pokračujte. Dobrý den, jak to jde?